Krásný víkend. Jak moc může nyní být vidět to, co je skutečně třeba udělat, abyste se mohli volně nadechnout, něco zlepšit, zažít krásný den? Jak moc se nyní může právě rozloupnout ta kukla, aby mohl vyletět motýl? Téma úlevných nových začátků se prolíná celým víkendem, vlastně i tím týdnem. A s tím, že při pátku můžeme ty touhy vidět víc. Uvidíme ale také návody, potkáme náhody. Zvažte své možnosti, využijte tu svoji moudrost. A hlavně se dívejte, kde opravdu pozornýma očima nám v životě třeba něco končí. Stejně jako usíná ta letní příroda kolem nás. Kde se něco začíná vybarvovat, stejně jako ta příroda. Tohle vypadá opravdu jako podzimní sklizeň s vůní švestek a jablek. A naším víkendovým tématem je zkusit zjistit, kde nás to pouští dál, ale musíme uznat, že to opravdu odchází a že nás to pouští do nového nějakého životního cyklu nebo do nových situací a že vážně můžeme vkročit. Ale možná za sebou budeme muset něco nechat nebo si jen uvědomit, že na tomhle už nemusím lpět, protože to vlastně samo odešlo. Zajímavé. Přeju krásný víkend a těším se zítra na sobotní pohodu.